Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte další etapa budování dětského oranžového hřiště, cykloběh za Českou republiku bez drog, dotace vyškovským rybářům, zdravotnická soutěž na náměstí, základní umělecká škola Vyškov a Bučovice ve Filharmonii Brno a na závěr divadlo pro Adélku. Oblíbené sportovně rekreační oranžové hřiště, které se nachází ve Smetanových sadech ve Vyškově Dědicích, se v letošním roce dočká dalšího rozšíření. Chystáme další etapu zhruba v hodnotě 2,2 milionu korun, kde budeme budovat dalších 5 prvků a nové dopadové plochy z té gumové štěpky, tak jak je oblíbená. Tyto dopadové plochy přibydou i pod stávající lanovou dráhou a houpacími koši a právě mezi těmito dvěma prvky se vybuduje 5 nových lákadel. Houpačky, multifunkční prvek, balanční most, lanové trampolíny a další dvě houpadla spolu s 6 lavičkami. Samozřejmě jsme mysleli i na to, abychom tyto atrakce propojili nějakým spojovacím chodníčkem a také budeme pokračovat ve výsadbě zeleně, která má být dostatečně do budoucna vzrostlá, tak aby tam vzniklo i dostatečné zastínění pro naše maminky a jejich děti. Na hřišti si přijdou na své děti všech věkových skupin. Čtvrtá etapa bude hotová v průběhu letních měsíců. Musím říci, že oranžové hřiště, tak jak už se tento název tady ve Vyškově zažil, tak je nesmírně oblíbené a velice využívané. Stačí se tam kdykoliv v odpoledních hodinách, když je pěkné počasí, zajít podívat a je to obsypáno. Maminky sedí na lavičkách, ratolesti si hrají a i když se díváme, a nedávno jsme byli na výjezdu, kde jsme procházeli ty herní prvky, co budeme muset opravit, obnovit, tak už samozřejmě vidět, že je to hodně používané. Řekni ne drogám, řekni ano životu. To je název spolku zabývajícího se protidrogovou prevencí v České republice. Tato organizace každoročně pořádá takzvaný cykloběh bez drog, který je svým rozsahem a intenzitou největší pravidelnou protidrogovou kampaní spojenou se sportem. Na úplném začátku to byl běh za Českou republiku bez drog. Kolegové tenkrát uběhli asi 532 kilometrů vlastně štafetově, ale pořád to bylo jenom skrz tři kraje. A tak si sedli a říkali, to ale není celá Česká republika, tak to musíme změnit. Takže vlastně z toho běhu se stal cykloběh, přidali jsme kolo. Dneska mezi městy se přesouváme na kolech a do města dobíháme, případně z měst vybíháme. A na začátku před 15 lety to byl pokus o to upozornit veřejnost na to, že děcka nemají dostatek informací o drogách. Tahle ta myšlenka pořád zůstává i po 15 letech, ale je to mnohem mohutnější. Dneska se dá říct, že letos máme rekordní počet vyškolených dětí. Máme naplánováno 8 000 dětí vyškolených během 10 pracovních dnů po malých skupinkách. Neděláme masové školení, protože to nefunguje. A to na začátku před 15 lety vůbec nebylo myslitelné. V současnosti je do projektu zapojeno 38 měst a zdolává se trasa kolem 1300 km během 12 dní. Kampaň si bere za cíl upozornit na drogovou negramotnost mládeže a především dětí, jelikož dle průzkumu mají s drogou zkušenosti čím dál mladší školáci. My jsme kdysi začínali u vyšších ročníků a postupně jsme se propracovávali níž a níž. A zkušenost je taková, že od 5. třídy už je potřeba těm dětem ty informace dávat, protože i v 5. třídách se občas objeví v dotaznících po přednášce zpráva od toho dítěte, dneska jsem se rozhodl, že s tím přestanu. Což je šokující, že páťák už prostě tu zkušenost má, dokonce užívá tu drogu pravidelně. Takže tam začínáme, u menších dětí zatím ne. Doufejme, že to nebude nutné. V ulicích navštívených měst se zastavuje tým lektorů protidrogového vzdělávání a zodpovídá občanům jejich otázky a zároveň rozdává informační brožury o nebezpečí drog. Jednoho z organizátorů, Pavla Mudra, jsme se tedy zeptali, co mohou rodiče v oblasti protidrogové prevence dělat. Tak určitě zájem a dobrá komunikace rodiče s dítětem je úplný základ. Když ta komunikace funguje, tak ten rodič poměrně brzy zjistí, že něco není v pořádku. Možná i pozorování toho, že právě už ta komunikace není, co bývala. A to ale nemusí znamenat, že nutně to dítě droguje. Prostě když ten rodič zjistí, že to dítě není tak často v rozhovoru s tím rodičem, tak by měl se zajímat víc on. Neměl by čekat, že to dítě to změní, ale měl by přistupovat k tomu, že on to má v rukou a může s tím něco dělat. No a když se budete zajímat jako rodič, tak většinou člověk potom dovede pozorovat, co se děje a poskládat si skládačku dohromady a pomoct tomu dítěti vyřešit problémy dospívání. Což mimochodem je jeden z častých problémů, proč lidi drogy berou. Prostě řeší tím nějaký svůj problém.
a nebo chtějí získat nějaké chtěné pocity. Takže to dítě se třeba nudí nebo chce zůstat v partě, parta na něj tlačí a ten rodič mu může pomoct tím, že to s ním probere a že vlastně mu dá nástroje na to, jak zůstat v té partě a přitom nepodlehnout droze. Česká republika drží smutné prvenství ze všech evropských zemí, co se týče zkušeností náctiletých s ilegálními drogami, avšak to, že protidrogová prevence formou přednášek a rozhovorů s dětmi přináší pozitivní výsledky, dokazují současné průzkumy. Vyšel nový průzkum ESPAD, což je celoevropský průzkum zneužívání drog mezi dětmi a mládeží. A z tohohle průzkumu vyplývá, že se snížila se zkušenost 15 a 16 letých dětí s marihuanou, konkrétně ze 42% na 37%, a my to považujeme za obrovský úspěch protidrogového vzdělávání. Protože v podstatě jsme přesvědčeni o tom, že vzdělávání je ta cesta k tomu, jak tohle snížit a jak z toho smutného prvenství v Evropě se dostat na nižší příčky, které nás rozhodně nebudou mrzet. Do cykloběhu se zapojují lidé s nejrůznějšími životními příběhy. Všechny spojuje láska ke sportu a touha udělat něco pro zviditelnění problému užívání drog. Tak se například zapojil i městský policista Marek Anděl z Moravských Budějovic. Můj příběh je krátký. Já jsem loni potkal vlastně Špalkovýho, to je vlastně vedoucí tohle spolku. Já vlastně tu práci vykonávám z druhé strany. Tady jsou většinou kluci a holky z prevence, já jsem ta represní stránka. Protože my sbíráme po městě ty, co po nich zbyde. Poznám tady se lidi z jiného hlediska, jak se chovají k tomu, jaký oni mají náhled a zkušenosti. Výškovští zastupitelé na svém posledním zasedání schválili dvě dotace v celkové výši 400 tisíc korun pro myslivecký spolek Haná a Moravský rybářský svaz. Na co budou dotace použity, to už nám vysvětlil místostarosta Karel Jurka. Určitě si občané vybavují mezi jedničkou dvojkou Kačencem, které jsme odbahnili, vzorně spravili, zpřístupnili občanům, stalo se to krásnou zajímavou lokalitou, tak já tomu říkám, že tam stál takový starý vřet a to byla ta jejich klubovna a ten sklad a v podstatě jsme pomohli jim dát 200 tisíc korun na obnovu, regeneraci, výstavbu nového. Oni do toho budou investovat asi zhruba 500 000 korun. Druhá dotace ve výši 200 tisíc korun poputuje k Moravskému rybářskému svazu na nákup vozidla, které bude organizace využívat k převážení ryb pro zarybnění chovných a sportovních revírů, ale také k zabezpečení úklidu v jednotlivých revírech. Na Vyškovském náměstí bylo opět jednou rušno. Probíhal zde totiž třetí ročník soutěže studentů zdravotnických oborů, zdravotnické liceum a zdravotnický asistent. Jedná se o soutěž první pomoci a je to tradiční soutěž, kterou máme ve školním vzdělávacím programu zařazenou, protože touto netradiční formou vlastně vyučujeme studenty. Je to tak, že studenti jsou rozděleni na skupinky a navíc zde na Vyškovském náměstí máme připravené stanoviště, kde oni předvádí praktické znalosti toho, co se ve škole v lavicích teoreticky naučili. Jsou zde čtyři stanoviště pro soutěžící. Jedno je situace ze života, kdy nějaké opilé dívky způsobily výtržnosti a u toho se poranili. Druhé stanoviště je vyplnění testů. Na třetím stanovišti je srážka cyklistů s poraněním s otevřenou ránou. Čtvrté stanoviště, jak můžete vidět, je kardiopulmonální resuscitace, při kterém zároveň probíhá i možnost vyzkoušet si resuscitaci pro veřejnost. O vyzkoušení si kardiopulmonální resuscitace je mezi širokou veřejností velký zájem, jak již bylo patrno z minulého ročníku. Proto ani letos nemohla chybět. Stejně tak měření krevního tlaku a hladiny cukru v krvi. Nově je zde stanoviště pro děti s názvem Ošetři svého medvěda. V neposlední řadě, protože se pyšníme tím, že umíme maskovat reálná poranění, zde probíhá i maskování pro veřejnost, takže o to mají zájem zase děti ze škol a školek. Vraťme se ale zpátky k soutěži. Soutěžící z prvních a druhých ročníků sbírají body a hodnotí je odborní učitelé ve spolupráci s pracovníky záchranné služby, kterým patří velký dík. Se záchrannou službou opět my dlouhodobě spolupracujeme a velice si vážíme toho, protože jsou to lidi z praxe, kteří přímo ví a zasahují u nejrůznějších případů, ví, jak ošetřovat jednotlivé druhy poranění. Oni nám dělají jednak odborné konzultanty a jednak ukazují studentům nové postupy, které i tady v této medicíně jsou.
Vítězové se mohou těšit na postup do krajského kola, které se bude konat v Jihlavě. Poděkování patří i všem učitelům, kteří se podíleli na přípravě této soutěže. Jedna věc je výuka, taková ta standardní, a druhá věc je něco takového, kdy musí v podstatě ve svém volném čase připravit spoustu věcí navíc, zorganizovat celou soutěž, připravit stanoviště, uklidit stanoviště, vést ty studenty a poučit je i dopředu, co se od nich očekává. Já si velice vážím svých zaměstnanců, protože si myslím, že jsou to lidé na svém místě, a když budu konkrétní a budu hovořit třeba tady o pracovnicích ve zdravotnictví, tak jsou to vlastně odborní učitelé, kteří mají částečný úvazek u nás a částečný v nemocnici, protože i ve Vyškovské nemocnici probíhají veškeré praxe tady těchto studentů. Pěvecký sbor vyškovské rodačky Kateřiny Šénové ze základní umělecké školy v Bučovicích má za sebou velmi úspěšný rok. Získal vítězství v pěvecké soutěži a postoupil tak do celostátního kola, kde se umístil v krásném zlatém pásmu. Na základě toho byl pozván na májový koncert Brněnské filharmonie, kde rovněž proběhlo zahájení festivalu Mozartovy děti. Pro mě to, jako pro učitelku, to znamená opravdu moc, protože je opravdu úžasné vidět, jak ty děti dospívají v té své činnosti, jak se jim otevírá jejich vlastní hudební vkus a jak je to těší, jak ten jejich první kontakt s tou partiturou, která se jim dostala do rukou, byla taková všelijaká, ale ten výsledek potom byly všechny nadšené a to je takové zadosti učinění a je to opravdu úžasný zážitek i pro mě. Současně na tomto koncertě v Brně vystoupil i pěvecký sbor základní umělecké školy našeho města. A musím upřesnit, že nejen základní umělecká škola ve Vyškově, ale více základních uměleckých škol, které byly osloveny panem ředitelem ze Smetanky, jak říkáme lidově, a ti to vlastně se skládali sbor pro tento krásný, jsem dojat pro tento krásný koncert. Vyškovský dětský pěvecký sbor zazářil 4 zástupci basisty, což není u dětských sborů běžné. Všichni si atmosféru užívali a zejména pro mládež to byl neopakovatelný zážitek. Nemyslím si, že by bylo běžné, že chlapci ve 15, 16, 17 letech si zaspívají s takovým orchestrem. Mě osobně jako zpěváka to potkalo možná až jako pracujícího 25-letého učitele. Důkazem toho, že lhostejnost ke svému okolí nemá ve společnosti co dělat, jsou žáci ze základní školy v Komořanech. Ti si již 3. rokem připravili a nazkoušeli divadelní představení, a to nejen tak ledajaké, nýbrž benefiční. Bylo to benefiční divadlo, benefiční představení pro Adélku Gricovou, pro kterou jsme chtěli získat jakoukoliv částku peněz jako příspěvek na získání elektrokola pro postižené dítě. Adélku, ale i jejího bratra postihl krutý osud a tak to rodina nemá vůbec jednoduché. Adélka je po mozkové obrně, jezdí na vozíčku a tak se děti rozhodli, že i takhle pomůžou prostě získat peníze i na pořízení elektrokola, protože takové elektrokolo stojí, upravené pro postižené dítě, stojí skoro 60 tisíc korun, což je pro rodinu samozřejmě zátěž. Představení, které děti sehrály, neslo za ty roky tradiční a již ustálený název, který jasně vypovídá o tom, komu že se to vlastně bude pomáhat. Divadlo se jmenovalo Divadlo pro Adélku. To máme už tradičně 3. rokem, vždycky Divadlo pro, a máme tam jméno toho dítěte, pro které hrajeme. Letos jsme to nazvali i Děti dětem. Nebylo to totiž jenom divadlo, co si děti připravili, ale i dramoshop. Jednalo se o takový bazárek, kde se koupí věciček za dobrovolnou částku, i touto cestou přispívalo na pomoc Adélce. Na dramoshop si děti přišli úplně sami, zorganizovali si ho úplně sami, šlo to úplně mimo mě, takže ani vlastně teďka nevím, jak tohle s ním všecko dopadlo. Původní divadélko, které děti před lety nacvičili, bylo určeno rodičům. V té době se také zrodil nápad,
Proč tímto nepomoci někomu z okolí? Jednu maminku napadlo, že bychom nemuseli to divadlo hrát jenom pro radost, ale že bychom s tím mohli pomoci i někomu dalšímu pro nějakou dobrou věc. Přišla totiž na to, že existuje nadace VIA, pražská nadace, která má ve svém programu i pomoc skupinám malých filantropů. Přispívá vlastně na jejich podporu a částku, kterou ty děti vyberou, tak jim do určité částky zdvojnásobila. S touto nadací bylo možné spolupracovat 2 roky, a tak byl letošní ročník první, který závisel pouze na dobročinnosti příchozích diváků. Představení mělo velký úspěch a i samotná Adélka se při něm moc nasmála. Nakonec rodině Griců poputuje částka, která alespoň částečně přispěje na vytouženou věc. Nechme se překvapit, komu se bude pomáhat v roce příštím a co všechno si děti připraví. Června 22. v 19 hodin v sále besedního domu pořádáme takový poslední letní koncert a je to výjimečná osobnost Jackie Vanson, americká kytaristka, zpěvačka, která připomíná svým projevem Amy Winehouse, takže myslím si, že ten koncert bude skutečně skvělý, neboť ona je absolventkou Berklee College of School v Bostonu, což absolventi z těchto škol patří mezi nejlepší hudebníky na světě. Jsem rád, že přijede se svými americkými přáteli, takže si myslím, že tato akce v rámci Vyškova bude akcí opravdu ojedinělou a všechny srdečně zvu.